sklouznout po té kosti. Kapka 2, jo, to horní, jo, to znamená raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. A nebo raz, dva na žebra, tři, čtyři, jo, nebo raz na genitálie. Kapka 3, raz, dva, tři, nebo raz, dva, tři, nebo raz, dva, tři. Dopl si na valy. Můžu bodat, můžu takhle, můžu tady, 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 tady. Bum, tady. Jo, tady si kryju hlavu, aby nebyl problém a hned přišel pak bum. Jo, zatlačím. Jo, funguji. Jo, takže no, bum, tady, bum. Dvojka, jo, tady. Vemu, můžu hned podem princip dopředu, jo, a funguji. Nebo tady vemu na ty kůzky, jo, položit ruky. Bum. Můžete fungovat jakkoliv, třeba ze zhora. Bodu. Jo, cokoliv. Cokoliv vzít do ruky, vemu a hned, jo, vemu ho do hlavy, vemu ho do ruky, vemu ho hned na palec nebo cokoliv, aby to pustil a dovolím. Jo, dvojka, jasně, raz, dva, vemu ho na kůstky, boum. Takže jednička, dvojka. Jo, jinak můžete cokoliv prostě. Raz, dva, tři. Jo. Raz, dva, tři. Raz, tři. Sorry. Mám můžu takhle, jo, hned ho vemu, můžu jít dovnitř, vemu, můžu tady, sem, vemu ho, jo, můžu tady, vemu. Druhá série, bum, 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 kapka, jo, tímhle tím způsobem. Třetí série, tu jsem ukazoval, to znamená gumping, můžete jít takhle, jo, tímhle způsobem. Gumping. A čtvrtá série. Hej, máš to, raz, dva, tři, jo, raz, dva, tři, jo, nebo dvojka. Raz, dva, tři. Jo, trojka jenom tlačí. Čtyřka chytit. Ne. Jo. Pětka.
Jo, ve chvíli, kdy prostě to, já ho můžu vzít tady. Jo, můžu ho vzít tady. Jo, můžu ho vzít tady, bum, hned, manipulovat. To znamená tady, vemu ho sem, šup tady, potlačím, funguji. Můžu to mít schovaný. Jo, teď když to, jo, vemu ho takhle. To samé, když má obě dvě ruce, záleží, jak tě má, jo, můžu hned vzít jednu. Jakmile si ho přitáhnu k sobě, tady si ho chytnu a můžu fungovat prostě a odtlačím ho. Jo. Samozřejmě můžu ho vzít rovnou. Můžu ho vzít do obličeje, můžu ho vzít tady, můžu ho vzít tady, bum. Jo. Když máte ruce natažený, můžu je vzít takhle. Jo. To znamená tímhle způsobem a vemu zase dolů. Další věc, tady hned ho zastavím, pokud můžu. A jedu. Tady. Jo, zase. A poslední věc, tady, zastavím. Tady. Jo. Zase si ho můžu vzít a zase jedu dolů. Jo. Tak prostě bum, bum. Jednoduše. Všichni chytí takhle. Jo. Můžu tady. A nebo využiju toho, udělám tak. Jo, můžu zase tady. Nebo můžu jednu, druhou